Děkuji ještě jednou všem panelistkám a otevřela bych tady prostor diskuzi. Nějaké dotazy? Tak kdyby ta revoluce? Tak já bych se teda možná na začátek teda zeptala, jako tady jste jako nastínili prostě nějaký problémy, jednak třeba jako zjednodušování nějaký problematiky, opomíjení prostě jako určitých prostě věcí, zjednodušování, zároveň prostě vyprazňování, komercionalizace toho feminismu. Co s tím teda dělat, jako aby tady k tomu nedocházelo, ale zároveň, aby ten feminismus zůstal prostě pořád jakoby radikální, měl to radikální poselství, ale zároveň skutečně oslovil třeba i ty prodavačky, i ty švadleny, ale zároveň oslovil i ty prostě trans lidi, aby byl natolik inkluzivní a zároveň pochopitelný, protože jako žijeme ve společnosti, kde většina lidí neví, co znamená slovo gender, to jako je moje osobní zkušenost. Co znamenají výrazy jako cis a podobně, to už neví skoro nikdo, jako bylo by to krásný, kdyby to tak bylo, ale jako není to tak, jako tak jak tady tu bariéru vlastně jakoby překonat, jo? My doufáme právě, že ta brožura se dostane jako dál než tady jako v tomhle okruhu, protože jako samozřejmě tam jako jo, jako může samozřejmě ta kritika jako být, že tam se to zjednodušení, ale jako vlastně jako by snaha prostě dostat ty feministické myšlenky ven a dostat je ven jakoby ve formě, která prostě není skutečně vyprázněná, ani to ten liberální feminismus, jo, protože feminismu je spousta, neexistuje jeden prostě jediný feminismus. A třeba co se týče té sexuální práce, tak třeba právě ten skandinávský model, ten je právě takový, že myslím, že ten jako naopak jako je docela jakoby nepříznivý pro sexuální práci, že on kriminalizuje ty klienty, že se snaží jakoby pomáhat těm sexuálním pracovnicím, ale jakoby tím jakoby jde tu cestou té represe, na rozdíl třeba od zase jiných jakoby západoevropských jako modelů. Takže ono i v tom feminismu na tom nepanuje vůbec žádná shoda. Je to kontroverzní otázka, prostě, které se pro ně to neschodne a jako těch úskalí, které tam můžou nastat, je prostě strašné množství. Tak teda jestli třeba jako máte nějaký nápady, třeba co by ty feministky měly dělat, nebo s kým se jako spojovat, jakým způsobem ty jako témata do té společnosti nějak vnášet. Tak můžete začít, kdo chcete. Tak já si to vím, jestli můžu. Jenom a já si myslím, že tohle je docela. Já jsem se vlastně celým chtěla jako dostat k tomu, že existuje něco, čemu se říká vlastně čtvrtá vlna feminismu, která se odehrává nebo bude třeba časem hodně přes sociální média. A celá ta aktivita spočívá v tom, že třeba právě v Američanovka na G se rozjeli hodně zajímavý, to není úplně dobrý slovo. Silný kampaně anebo jako hnutí, kdy pomocí Twitteru se rozjelo strašně moc, zbořilo téma sexuálního zneužívání, kdy ženy najednou se jakoby odprostily od toho strachu, kdy teda ta společnost na ně bude pohlížet jako na součást nebo počátek problému toho, že vlastně byly znásilněné nebo obtěžované. Tak vím o té kanadské, která se jmenuje Non Aggression Denonce, pod tímhle hashtagem se najednou jako vyrojili, tohle spustilo jako obrovskou najednou jako vlnu různých jako jak veřejné debaty, soudních sporů, jako polemik o tom, jak to vést, protože na jednu stranu jo, je to super, velká svoboda a možnost, je to rychlý sdílení a tak dál, na druhou stranu trošku se tam řeší taky to, že se čas může stát, že to zvrtne do nějakého honu na čarodějnice a teď jako jak s tím všechny zúčastněné strany jako dají nějak práci to řešit. A taky si myslím, že třeba prostě různé jako kampaně, protože to vidíme všude, to stýká i té komercializace, prostě máme to v reklamách, když jste se dívali na YouTube, prostě na olympiádu, tak běžely prostě ta kampaň Always, vložky, kdy prostě jako holky mluví o tom, v jakém momentě jsou odrazovány od toho, aby pokračovali ve sportu, kdy se začínají pociťovat jako první předsudky vůči tomu, že to teda jsou ženy, tak dál. Takže tohle možná nějakým způsobem mohlo nový média. Hudba. Hudba, přemýšlím.
Přemýšlím hudba, no. Říkáš to, až se vybíjíš prostě v té pubertě prostě. Jo, jsem to. Je super. Já nevím, no, jakože pro, když to vezmu zase jako z nějaký své osobní zkušenosti, tak třeba pro mě jakoby nejlepší, jak se k tomu jako dostat, bylo to, že prostě, nevím, že jsem byla prostě jakoby, nevím, jako malá, tak prostě jakoby jsem potřebovala nějak, jakoby nějakým způsobem jakoby vybíjet tu agresi, jsem jako nedělala sport, takže prostě jsem nějak jako automaticky začala jako nějakým způsobem jakoby bavila mě ta jakoby nějaká jako třeba hardkorová hudba, začala jsem chodit na ty koncerty prostě a tam jakoby člověk byl fakt jako totálně prostě obklopený jenom jako klukama a jako má holka, to bylo fakt jako prostě náročný, že, protože tam prostě to prostředí je takový, jako je to tam asi sexistický, co si budem povídat. A jako, takže pro mě třeba bylo důležitý jako nějaký prostě silný jako silný ty role modely, ale jako když prostě teďka tady je ten, nevím, tam prostě ta Beyoncé a tyhle ty všechny jakoby ženský, tak to prostě to jakoby, nevím, není dobře, jako pro mě, to já jsem se to zamotala strašně, jsem jako, jako marná. Se zamotala, se jako není moc dobře, ale. No, nicméně, jakoby, jak jsem to, co jsem chtěla, to je jasný. Beyoncé není dobrá. Co? Beyoncé není dobrá. Ne, jako, ale tak, a já mám ráda i pop, mě už to je. Ne, ale jakože prostě, jakoby já vidím tu cestu v tom, že nějak jakoby zpřístup, mě, jako, mě třeba jako obecně se líbí ten, jakože, že jakoby, já to vezmu ještě z jiné strany, já se omlouvám úplně z jiné strany. Já mám kamarádku z Austrálie, která prostě dělá jakoby takovou tajnou internetovou komunitu, která se prostě jmenuje Bad Girls Club a je tam prostě, je tam jakoby přes 1000 jakoby, holek z celého světa prostě a řeší se tam jako LGBT, všechny, jakoby já jsem se tam setkala se spoustou témat, třeba řekla bych, že jako v momentě, kdy jakoby mý kamarádi jako začali říkat jako tady nevíš, co je to cis, já jsem si to někde přečet a už jsem to jakoby znala, dejme tomu tady stíle jako australský stránky a tam prostě jakoby mi to přišlo super, že tam se jakoby přidávají všechny možný jakoby holky, které třeba jakoby neví spoustu věcí a je tam jakoby takový jakoby volný prostor na to tam jakoby sdílet všechny různý jakoby otázky ohledně těch, nevím, toho jakoby hledání, jak se prostě, já fakt nemůžu dneska nehrznout, já se omlouvám, nemůžu, nejde to, já jsem super mimo, sorry. Tak potom ještě v dalším kole. V dalším kole mě fakt jako nějak zrozumím. Já jako možná vrátím jako míček zpátky, ale že na jedné straně tu mám jako Beyoncé a yes, vím, no. Další jakoby interpretky a tak podobně. Na druhé straně máme třeba jako totálně subkulturní věci, typu třeba jako Faktné nebo další jakoby feministických rapů, hiphopů a tak podobně. Máme někde jako tu, dejme tomu střední cestu, která by nebyla jakoby úplně komerčně špatná a zároveň by jako nebyla pouze pro nějaký publikum. Já v tom jako se zase tak neorientuju a vnímám spíš jako tu Beyoncé jako vlastně docela dobrou věc. Myslíš interpretku? No. Je třeba napravdu Grimes tohle. No, to... Jakože to je pop, je to prostě mega pop největší, ale ona strašně líbí v tom, že a jo, je to prostě jako bílá holka, poslouchají to expati různě po světě, ale ona jako vždycky se vyjadřovala, takže ona si tu hudbu dělá sama, úplně ve všem. Všechny ty technické věci, je strašně zajímavé, jestli s ním přečíte nějaký rozhovory, kde ona jako přesně popisuje to, s čím se určitě jako Dota setkává, nesadne někdy, přijdete na konci, chcete si zapojit svou techniku a ten jako super zvukář vám řekne, jo, a víš, kde se to zapíná. A prostě jo, když se tam děláte všechny ty... Nebo to jenom zkontrolovat, ty jo, radši sám. Všechny ty jako inženýrský. Věci člověk sám a že třeba ona sama jako říká jako fakt gender, prostě mě to nezajímá, holka, kluk, ale v momentě, kdy jsem redukovaná na tohle, tak toto a to si myslím, že tam je ten rozdíl, kde ta Beyoncé tady ty hvězdičky na tom staví vyloženě jako tržní logiku.
myslím, že třeba u týhle z těch jako fakt jako velkých hvězd, když to tam když to ta Beyoncé prostě nějak to bude jakoby se prezentovat jako feministka, tak se o tom bude prostě o tomhle z tom kroku se bude dohadovat jako x nějakých jako hudebních recenzentů, jako je to dobře, je to špatně, co nám tím říká, ale jako to publikum prostě, který potom jako to bude poslouchat, tak to prostě jenom jako přijme a já si myslím, že jako potom dál, potom nebude třeba přemýšlet prostě, jako že to bere jako, nevím, když tam, kdyby si stoupla před jako písmenka Svek, tak je to pro ně jako dost podobný, jako když bude stát před tímhle s tím a dostanou se k tomu třeba až jakoby posléze, jo, ale jakože nějaký a žádný jakoby malý jako nebo mladší prostě děcka jako podle mě to jako že to budou vnímat jako jo to vlastně to slovo znám spíš se jako používá jako nějaká nadávka třeba nebo jako že hodně lidí to tak jako že jo má si řekne no ona to o sobě řekne ale tím to pro ně jakoby zhasne a právě jak říká Hanka třeba ta Grimes to je fakt jako výborný příklad, že to je fakt jako velký jméno prostě a je jakoby, je zajímavá, je zároveň jako taky taká prostě trochu divná, není to takový prostě prototyp nějaký jako, nevím, prostě tý toho tzvo nějakého jako ideálu prostě, no, jo, že prostě má takovou jako výraznou, jakoby divnou image, ale zároveň to není jenom o tý image, je to fakt o tý jako tvrdý práci a ty její rozhovory jsou jakoby zajímavý, že to fakt jako všechno připravuje sama, to je myslím jako dobrý příklad, nebo obecně jakoby spousta nějakých jiných jako reperek, prostě, jak jsem zmiňovala tu Lej Kelly, jako to je taky, myslím, jako, a to je jakoby spíš menší jméno, ale jako je taky hodně zajímavá právě třeba například. Nebo ještě mě napadá jakoby nějaký, teď jsem jako úplně zapomněla, jakoby spousta třeba jakoby punkových kapel, který jsou jakoby velký jména, už to nějak prosaje do popu, třeba bych řekla, jakoby White Lung, i když jakoby ve spoustě věcí se jako co se týče té kapely jako nějakým způsobem s nima nestotožňuju a tak to byla jakoby původně jako kapela složená ze samých holek, potom jakoby kytaristů, ale furt se to prezentovalo hlavně jakoby punková kapela a zároveň tam byly hodně řešený nějaký jako feministický témata, byť jako takovým ne úplně mi přišlo spíš jako dost povrchně, jakoby, že ta zpěvačka se jako zaobírá nějakým svýma, nevím, spíš svým jako problémem, jako že někdo mi říká, jako, jak se mám chovat, co mám jakoby dělat, ale jakoby řeší, ale je to prostě, nevím, je to jako bílá, krásná, bohatá holka prostě, jo, co si budeme povídat, takže jakoby to, je to takový nějaký ten povrch, ale už přes tohle se to pak, nevím, jako je to pro mě, nebo podle mě je to třeba dobrý v tom, že dostanou se k tomu velkému jménu, který ty věci řeší nějak jako relativně povrchně a přesto se může dostat třeba ke kapele, jako by dejme tomu Gloss, která teďka jako hodně je trendy, protože prostě přináší ty témata, jsou jich plný Facebooky, teďka odmítli prostě, že jo, jako nabídku od Epitafu za úplně brutální peníze, protože to prostě prezentuje, takže Warneri to prostě jsou v tom zamočený, takže se jim to jakoby nelíbí, ale jako i přes tyhle ty věci se pak jako dá dostat nějakýmu, jakoby nevím, jakoby fakt jako vážným tématům si myslím. A pro mě jako to bylo odmá vždycky takový, že prostě chodila jsem na ty koncerty, byly tam prostě, bylo to takový jako dost často náročný, já jsem měla štěstí jakoby na kamarády, který nějakým způsobem to vůbec jako neřešili, jakože nevím, že by mi třeba říkali, nechoď do kotle, prostě dostaneš tam pěstí, jo, nebo že prostě by se tam, jo, nechali mě jakoby se vyřádit, zároveň nechali se i jako vyjádřit, když jsme u toho, že prostě mohla jsem s nima hnedka začít dělat ty koncerty, nikdo jako nic neřešil a zároveň sama jsem se jakoby, že jo, hledala prostě nějaký ty svoje jako takzvaně vzory, tenkrát to byly třeba Bikini Kill a tyhle jako staré věci a tak. A přesto jsem se pak dostala k těm jako dalším zážitostem, takže nevím, jako na jednu stranu si myslím, že jakoby ty velký jména, když se tomu jako věnujou, tak je to super, ale prostě fakt jakoby jak u koho a je hodně důležitý rozlišovat, kdy to je prostě jenom o nějakých jako penězích a že se o nich bude mluvit právě, protože si myslím, že třeba ta Beyoncé jako opravdu o ní, že se začala mluvit, protože oni začali mluvit ty hudební recenzenti, ale jako ty nějaký posluchači, tam je to fakt jako víceméně bůř, to jako nemyslím si, že by někdo přestal třeba poslouchat kvůli tomu, nebo že by se stal nějakým zapáleným feministou nebo feministkou, že jenom to tak prostě prošumí, no, jako teďka prošumí všechno na těch sítích. Okay.
Iva. Kdo byl teda první? Tady, slyšná. Iva. K tomu, jak teďka, jak feministické témata, tak jako queer témata bývají často, už jsou takové právě různě komercializovány a tak, že třeba máme různé takové ty firmy třeba, co dělají, když jsou Pride pochody, tak tam prostě, že má sponzory, prostě teď bylo Airbnb a takhle, nebo stejně feminismus, že prostě má ten nějakou kosmetickou firmu, která se prezentuje jako nějaký prostě předvoj té feminismu. Tak jestli tohle si to vnímáte jako pozitivní v tom, že to slovo feminismus, že jakoby, nebo ten koncept, že to je jakoby trochu normalizovaný a že potom, že už to lidem nepřijde jako něco strašlivého a něco divného. Nebo spíš jako vlastně takové jako kooptování původně jako radikálního tématu, kterého tedy takhle nějak jakoby trochu otupí. A jak tedy se tomuhle s tomu vyhnout a jak tohle si to využít? Tohle teďka otevření aspoň nějaké debaty o feminismu. Nebo jestli tady teda vůbec ta debata jakoby probíhá, jestli tohle z toho, že se teď dostává do médií hodně, tak jak feminismus, tak podobné třeba právě ty queer otázky, tak jestli, jak moc to nahrává tomu, aby tam člověk vlastně s nějakou radikálnější kritikou k tomu do toho přispěl. Tak já nevím, jestli teda chcete odpovídat rovnou, nebo jestli zvládnete víc otazů na jednu, tak si řekněte, když tak, jo, tak jestli teda ještě Filip, no. Já mám jenom otázku na Jirku, že ty jsi tam říkala, že vlastně tady tam jednak jakoby staví ten sex na nějaký, jakoby, jde se tam jako něco znešený, něco v tom smyslu, a zároveň, že stigmatizuje sexuální pracovnice a pracovníky, podle mě to není pravda, jakože, co se týče toho sexu, tak samotného tak tam jakoby mluví, nebo jako já jsem to taky neprovestoval, já jsem to nečetl celý, ale tak tam se mi zdá, že by naopak se hlásí třeba k nějaké sexuální otevřenosti, která se vybojovala v 60. letech a tak, akorát prostě kritizuje tu dnešní hypersexualizaci. A což souvisí už právě s tou stigmatizací sexuálních pracovnic, respektive přímo jakoby pornohereček, o kterých tam právě vlastně určitě co jsem citovala, tak mně přijde, že tohle je třeba jako oprávněná kritika, že to jako neznamená, že ty pornohryčky jsou nějak nemravý nebo něco takového, my bychom je měli odsuzovat. Ale že samotný průmysl jako takový prostě nějak jakoby mění sexuální chování a očekávání. A podle mě nějak negativním směrem. A tak teda za první pro mě to je legitimní kritika a za první pokud si myslím, že tohle to způsobí nějakou stigmatizaci, tak jakým způsobem o tom mluvit jinak, protože podle mě to je nějaký téma, který bychom neměli zamlčovat. To je všechno. Tak já se s dovolením vrátím k Filipově otázce. Tam víceméně s tím, co říkáš, jako velice souhlasím. Ano, zmiňuje tam jako to, co jsi právě jako říkal. Nicméně to vede tónem, jakoby se ženy nemohly rozhodnout, protože chtějí se, jakoby pracovat v sex businessu nebo prostě se věnovat jako sexuální práci, což klidně jako můžou. Není tam pouze, je samozřejmě jako třeba jako většinová nebo většinový důvod toho, že tam jdou z finančních důvodů nebo něco podobného, ale zároveň někoho to prostě může bavit. Někoho to prostě jako může naplňovat, někoho to prostě považuje za legitimní způsob práce, což je vlastně jakoby hrozný problém pro i Judith Orr. Judith Orr vlastně má řadu článků, které jsou vlastně jako až jako možná jako slut-shaming docela, jako silnej, který mě vlastně, mě osobně jako hrozně vlastně uráží. Nemám nic proti tomu, co jsi říkal, ohledně toho, že se porno přizpůsobuje, že se sexuální průmysl přizpůsobuje, ale zároveň tam totálně pomíjí tímto, nevím, jakým to vede, tu druhou možnost toho, že by to mohlo být jakoby nezasažený. Ty lidi, kteří jsou nezasažený, existují, je jich málo, je to třeba v řádu jednotek nebo jako velice malých desítek, ale existují. Takže asi takhle, no. Tý komercionalizaci. To se kde? Tam vlastně nevím, jako... Jo, tak já jsem se trochu jako tím příspěvkem se snažila přesně tuhle úvahu nějak, no, tak tu rozpolcenost nějak postihnout, takže se mi to úplně nepovedlo, protože to bylo do všech směrů, ale jo, taky dvojaký prostě. Myslím si, že přesně tady tyhle jako hvězdičky popový jako na jednu stranu stejně. A vlastně ne, to je úplně špatně, vlastně komercializace. Já si myslím, že to je právě totální jako odvod od jako totální vyprázdněnost toho termínu samotného,
že OK, pokud to bude ta přijatelnější pro ten mainstream, jakože už jsme tady jako fakt hodně pozadu, protože Česko si myslím, že v tomhle dost ojedinělý, že se řekne feministka, feminista, nebo feminismus, všem se zjeví, že chlupy všude možně po těle a fakt to ještě skoro působí jako nadávka. Je to strašně negativní, jo. Jako úplně devadesátkový myšlení. No ale jako já se úplně moc nedokážu představit jako v českém kontextu, což by třeba jako jaká popová hvězda nebo jaký produkt, protože jsem úplně se s tím jako nesetkala, nebo ty jo, naléhaš na něco konkrétního, ne, nějakou... Jako v českém prostředí ne, to jsem myslela teďka, jak jo. Jsi právě říkala, ty nebo takový ty mezinárodní firmy spíš. A. Teďka bývají takový ty občas, nevím, kdo to dělá, nějaká kosmetická firma a tam je prostě, a tam je jako, že můžu být... aktivní ženou a zároveň matkou, nebo nějaké to jsou takové motivační citáty, jako o tom, co všechno žena dokáže. A člověk to jenom tu lerkenku. Ale je to reklama na nějaký kosmetický přípravek, nebo něco v tom smyslu. Bez cestný, špatný. Já moc nevím, co bych k tomu řekla, já bych se asi opakovala s tím, co jsem říkala. Máš k tomu něco třeba, mě zajímalo? Já bych se možná vrátila, ty jsi zmínila Pride. Jakožto nějakou akci, což je vlastně jako výborný model masový akce, která vlastně zmiňuje a vlastně akcentuje nějaký jakoby nonkonformní identity, dejme tomu, nebo nonkonformní názory. Zároveň ale se hrozně bojím, že akce typu Prague Pride, nebo přímo Prague Pride, už je jak pro veřejnost, tak vlastně i pro, dejme tomu, queer komunitu zredukovaná pouze na ten sobotní pochod, ve kterým to bude karneval, ve kterým se tam jako všichni zatancujou, ve kterým se dosti případů bohužel jako i políbej a tak podobně, občas jako nekonsenzuálně, což se mně třeba jako stalo, bohužel, ale že program, který tam je třeba během týdne, což byl třeba výborný program od Transparentu, který tam pořádal pikniky, který byl jako pro mě třeba jako asi jediný safe space jako v rámci Pride, nebo tam byly debaty o intersexualitě, o LGBT a islámu, o dalších věcech, tak ty jakoby nikdo nereflektuje, pouze třeba se prostě objeví jako jeden článek, ale všichni se zaměří prostě na ten pochod. Je to vlastně nějaká jako oslava, ale nikdo vlastně reálně ty práva neřeší. Řeší je maximálně ta komunita, neřeší je vnějšek. V tomhle tom je to vlastně docela jako docela dysfunkční. Takhle. Myslím si, jakoby, že to nefunguje. Jakože feminističtější akce, která by zasáhla i lidi, co nejsou úplně zatažený do feministických aktivit, takových těch jakoby tradičních, co se vlastně jako dějou pravidelně, tak vlastně jako bohužel podle mě jako neexistuje. Je to opravdu jako subkulturní a je to čistě jenom jakoby pro ty zájemce a zájemkyně. A těch je hrozně málo. Co se týče jakoby reálního počtu obyvatel a obyvatelek. A ty tam byl Honza? Chtěl se vrátit k tomu, co říkala Sonja, co pokládala tu otázku o problému českého feminismu. Trošku si myslím, že to je vlastně, český feminismus má podobné problémy jako veškerý emancipační snahy v Čechách. A to z historických důvodů, protože veškerý emancipační úsilí měl být stělesněno tím, co tady 40 let fungovalo, což byla úplná karikatura toho, co ty původní snahy byly. A vlastně my jsme svědky toho, že spoustu progresivních prvků si po roce 89 rozmohla pravice, včetně změny rovnosti, svobody a konec konců i právě snaha prezentovat se na Prague Prideu od některých pravicových stran a hnutí je úsměvně vzhledem k tomu, co jinak reprezentují. A navíc u feminismu myslím, že byla jakoby ta zrada dvojitá, ještě navíc, protože nejenom, že byl politicky vyprázdněný, ale byl ještě aspoň částečně realizovaný zhora. To znamená, že tak spousta prvků, který se třeba dneška v západní Evropě nebo v Spojených státech a Kanadě bojuje, tak vlastně tady byly zavedeny státem zhora. Jo? Prostě. A právě třeba mateřské školky a rychlý návrat žen do práce, že prostě ten systém to potřeboval, aby rychle nabral novou pracovní sílu, která byla potřeba prostě po druhé světové válce pro růst.
těch věcí, jako, za které feministický hnutí na západě bojovalo, tak tady bylo prostě zhora daný, ale neproběhl tady ten politický boj za to, to znamená nějaký vědomí sepětí prostě těch ekonomických zájmů a těch genderových aspektů a té rovnosti, které jako neproběhlo, prostě to jako přistálo zhora. No a jaký je řešení tady tohohle, je podle mě takový, nabízí prostě větší angažmá žen v těch politických zápasech, protože v tom praktickém angažmá se sexismus odbourává úplně nejvíc. Jako každá teoretická debata je důležitá, je jako hrozně důležitý, aby ti z nás, kteří už jakoby, se rozhodli věnovat čas a energii tomu, že místo toho, aby za letního nebo pozdně letního večera jako byli někdy na pivu nebo v kině nebo tak, tak věnují čas prostě nějakým debatám, tak my samozřejmě jako jsme měli ty věci debatovat a prostě vybrušovat ty naše argumenty co nejvíc. A zároveň, aby to jako masově prosadilo, tak potřebujeme to sepětí těch bojů, aby se ty lidi setkávali a aby prostě ty sexistické postoje byly odbourávány prostě v praxi. Takže prostě se ukáže, že jako ženy jsou stejně dobrý aktivistky, organizátorky jako muži. Jo, úplně triviálně. Prostě, protože to dovedou jako zařídit. A úplně stejně jako chlapy. A je to důležité i pro muže, nebo já jsem to teď jako webinárně rozdělil pro zjednodušení, ale i že, jako muži často čelí různým jako sexistickým postojům, očekávání. Vy jste uváděli pěkný příklad s tím zapojováním té techniky a aparatury různý, tak já jsem měl takový obrácený jako zajímavý zážitek. Já jsem byl vyměňovat, přezovat pneumatiky na autě, a protože mě to vůbec nezajímá. A vůbec netuším, která bije. V tomhle tom, tak jsem přijel do toho servisu, ten automechanik tam přišel a zeptal se mě, a máte elektrický matky, jak na to? Jsem říkal, nevím. Jsi mě změřil tím pohledem takhle, jako říkal, ty, co ty jsi za blbečka. Jo, takže prostě, jo, jako Juli to měl vědět, co jo, jako čeká, že chlap prostě rozumí. Prostě, podřejmě. Tak, druhá poznámka rychlá, k Judith Ohr, já si myslím, že prostě v tom, se fakt v tom průvodci snaží akorát poukázat na roli, kterou kapitalismus reprezentuje v odcizení a v tom, jak sexualitu ničí. Jo, že to prostě není, já prostě na tom nevidím žádnou jako stigmatizaci těch věcí. A ona v těch dalších článcích bych jako polemizoval s tím slut-shamingem, jo. A ona prostě říká, že prostituce je prostě jedna z forem, jako extrémní forem odcizení práce. Jo, protože ona říká, si lidi jako svoje sexuální intimní vztahy řeší, jak chtějí samozřejmě. Jako do toho, jako tam, ať mají plnou svobodu. Akorát, že za tohle systému je řada žen prostě nucená jako velmi, a mužů a dalších sexuálních lidí, jako nucená do velmi opresivních jako vztahů, ve kterých jako si nemůžou vybírat. Jo, ona prostě nepatří k nějaký konzervativní levici, ve který by jako říkala, o, tak to jsme měli být zrženou, to ne. Ona říká, ne. To je prostě samozřejmě dobrovolná, svobodná aktivita těch zúčastněných lidí, ať jsou dva, nebo ať je 10, je jejich věk. Problém je, a to je celý rámování i toho průvodce, že v rámci toho systému každá práce, včetně sexuální, je podřízená nějaký logice kapitalismu. A to je ten hlavní point, který si myslím, že ona se tam snaží říct. A samozřejmě cenou za to, že to je průvodce, že to není jako kniha velká, je jako simplifikace nebo zjednodušování, který k tomu možná může vést. Takže bych byl víc vstřícný, Judith Ohr, ona určitě není jako člověk, vzhledem k jejímu angažmá ve feministickém hnutí, jako takových 35 nebo 40 let dokonce, která by jako měla to za to. A ještě s tou, ještě mluvila o komercializaci a o tom, že prostě spousta těch feministických témat se stává tak jako by Beyoncé a na triku. To je samozřejmě dvousečný. Na jednu stranu se tím vyprazuje nějaký radikální obsah toho hnutí za emancipaci žen. Na druhou stranu se to stává normou. No, takže tam je prostě napětí v tom, že některé věci se vyprazují v jejich radikalitě a částečně efektivitě tím pádem, ale zároveň začínají být přijímány jako standardy.
Tak ty si dáš, myslíš, že feminismus je radikální? Prosím? Čím je radikální? Mě zajímá to použití toho slova, jakože že radikální, já moc... Jo. Feminismus. No, protože... ekologicky prostě, že jo, to je prostě rovnoprávnost mezi mužem a ženou. No, ale tak čemu? Kde ta rovnoprávnost neexistuje, tak je to radikální požadavek. A netýká se to spíš jako jenom tady týhle oblasti? Já mám fakt pocit, že právě jenom pak v té Severní Americe je to tak, že je naopak divný a radikální nebýt feministou nebo feministkou. Tam je to jakoby vnímání jako problém, že... Jo, to... může být, jo, prostě jasně, samozřejmě. Tak tam, kde se to stalo normou, tak to samozřejmě, to je to, co říkáš, že tak to není radikální, ale jako stalo se to součástí standardu, jo, což je určitě dobře. Stejně jako kdyby se třeba antirasismus stal taky jako standardním, že jo, jako být jako rasistou by bylo něco úplně mimo. Tomu komentář. Tak, jako. Mám. Ty jsi zhlásil, ne? Já jsem myslel, že bude odpověď. Dobrý, tak jo, tak já položím otázku. Nebo jsem to špatně pochopila, já jsem si myslela, že... Dobře, tak já položím otázku. Budu trošku navazovat. Takže mě takhle, trošku přijde takový malý tady rozpor, nebo malý, jak se to vezme relativně, může být i velký. Vlastně v tom, jestli teda jako výsledkem má být přijetí těch myšlenek, feminismu a respektive jeho praxe, anebo jestli naopak jakoby má být feminismus a sloužit dál jako je prostě určitý údajný hrot, který prostě si je zapojený do toho boje proti kapitalismu. Protože na jednu stranu tady slyším takový trošku stesky, že teda feminismus je pořád slovo, který, jako tady bylo řečeno, z kterého naskaku některým lidem jako musí kůže. Na druhou stranu, jako fakticky třeba přijetí těch LGBT témat v podobě až jako vlastně jako mainstreamového karnevalu je taky špatně, taky je to tady kritizovaný. Taky to vlastně jakoby je na druhou stranu jako změno, když se vlastně ta, jakoby to přijetí, ta akceptance jako dostane až do polej toho, že fakticky existuje nějaký jakoby prostě polokomerční nebo úplně komerční festival s drahým pivem, tak je to taky špatně. Jo, takže to jsou takový dva pohledy, který to, tady zase třeba na Honzu bych reagoval, ty jsi říkal vlastně, nebudu se dívat na tebe, abych to, protože to budu odpovídat tady, jo, ale to nemyslím nějak urážit. Takže prostě ty jsi říkal, že v tom třeba minulým režimu, že to byla jakoby karikatura, některé ty věci, které jakoby on vedl jako k té emancipaci, na druhou stranu si sám jakoby ocenil to, že v podstatě třeba zrovna mateřské školky a celá řada dalších jako věcí, vymožností, za které se bojuje na západě, tady prostě byly. Já nevím, jestli z hora, z dola, já bych to takhle nerozlišoval, myslím si, že jako nebyly prosazený jen tak, že by prostě pan prezident Zápotocký prostě měl dobrý den a prostě řekl takhle, třeba dneska 57. rozhodneme, že teda bude potrat jakoby prostě legální. Asi zjemně byl nějaký, jako si myslím, tlak komunistický strany bylo organizováno jako nadprůměrné množství žen proti jiným politickým stranám. Byly poměrně tam jakoby aktivní, velice si myslím významné postavy, třeba prostě v umění jakoby prostě spisovatelky, Kulmanová, Majerová a další. Myslím si, že jakoby prostě i třeba jako komunistický organizovaný ženský hnutí nebylo v první republice slabou, jako slabou silou, natož pak po válce, že jo. Mimochodem, že ten nábor jakoby prostě toho milionu členů, ten zasáhl obrovské množství žen potom jakoby prostě v roce 45. Takže to bych nechtěl jakoby rozdělovat ze zhora ze zdola. Myslím si, že tam bylo jakoby z obou těch jakoby prostě obou těch pólů, řekněme, určitý tlak. Takže můj dotaz je vlastně takový, jako jestli tady nevidíte teda v tomhle tom trošku takový vlastně rozpor, jakoby vlastně kam by ten feminismus měl jako směřovat, jestli teda jakoby naplňování těch jeho požadavků podle vás ho vyprazňuje jako dál, jestli jakoby to zatím není jako trošku strach, že vlastně to, co se píše tady v té brožurce, že ten feminismus jakoby prostě je součástí boje proti tomu kapitalismu, třeba vlastně jako nemusí být úplně pravdou, a že se jakoby jeden za druhým z těch požadavků třeba naplňuje, aniž by kapitalismus byl nějak jako, aspoň mě se to tak zdá, že by byl slabší. Třeba je to taková nějaká i podvědomá obava? Dotaz trošku provokativní. Tak, začne. Jiří.
slušní možná ty. Nebo... Já chci přemýšlet ještě chvilku. Dlouhý. No, říkaj, Tádo. Jinak tady byl ještě jeden dotaz předtím. Já bych taky navázal, že ten kapitalismus nepodceňoval jeho schopnosti přivlastnit se, co se dá přizpůsobit teda těch emancipačních hnutí, komercializovat, komodizovat. A jako ta, myslím si, že je to trošku jiný, že já teda neznám přímé zkušenosti Severní Ameriku, ale ta vlastně emancipační snaha obyvatel tmavé pleti jakoby dosáhla i do té roviny ideologické, že, a do toho, že je politicky nekorektní nějakým způsobem se vyjadřovat na jejich sociálním postavení a vlastně na tom, že dál zůstávají tou spolní částí té společnosti, to mnoho nezměnilo. Takže bych si nedělal tak velké naděje, když nějaké popové hvězdy se hlásí k feminismu, že to zrovnoprávní ženskou většinu. To je, myslím, taky důležité si uvědomovat, že tady se nebavíme o právě menšin, ale o právě většinu. I ostatní emancipační hnutí se týkají většin proti nějaké mocné menšině. To je zase ta jejich síla, takže nevěřím. To na mě. Tádo. No, já nevím, jestli to je něco mezi otázkou. Okay. Jakože když jsem to poslouchal, tak mi přišlo, jak jsem mluvil třeba o té diskuzi, vrátím se zpátky, nebude to asi tolik teoreticky. A jestli jako zbytečně to nutí feministický, nebo jak už tomu říkáme, jak to není často zbytečně reaktivní. Pro mě vlastně bylo hrozně zajímavé to, co říkala Judita, že vlastně největší síla je v tom, když se buduje nějaká struktura lidí, který se cítí dobře, který se cítí dobře. A to je proto pro mě byla vždycky jako největší inspirace vidět lidi bez ohledu na pohlaví, kteří jsou spokojení v tom, jak jsou, a bez ohledu na jako společenský mantinely, společenský náhledy. A zajímá mě, teda chtěl jsem se zeptat ještě Judity, třeba jestli si ona myslí, že existuje něco jako specificky jako ženská hudba, a jestli to jde víc bez toho, jestli člověk byl jako sexista. To je slušný. Tak počínáme se tím, že... Já si myslím, že neexistuje. Já si myslím, že jako prostě muzika je jedna a ta je dobrá nebo špatná. A tak to prostě jako je. A je to prostě i za hranice popu, punku, všeho. Nebo tak, jako, tak já k ní přistupuju. A jenom to by to evokuje něco pozitivního. Třeba jako je to úplně neskutečně jako vytáčí ženská autorka, ženská malířka, ženský umění a ženská hudba. Říká se tohle o mužském umění, mužská hudba, co to... To je jako by, kdyby to byla kategorie sama pro sebe, mimo, která nezasahuje, nemá na to, aby zasahovala do toho. Jako jestli... Takhle, jako já si hledám takzvaně třeba i mužský hudby, ale to je jedno. To s čím se stutužím sám pro sebe, ale chtěl jsem třeba tím ještě předtím tu otázku jako na to neustálé reagování jako na něco, jako OK, tak jako udělala se diskuze bez žen, tak si uděláme svoji diskuzi. Jestli, takhle, kdybych já jako muž, měl,